Co to je? Tam spíš kámo hoří, vole. Jo, tak to hoří. Tam hoří, kámo. To nemálo. Co to je? Víš, tak se to mění. Pojď sem ven, kámo, pojď. Kámo, co to je? Málo hodně, málo hodně. To jsem ještě neviděl takhle. Jo, to bylo mě hodně. Nevím, co to může být. Tam jsou normálně světla dvě ještě, pojď senka. Já normálně vidím dvě světla ještě. V prostředku teďkon toho. No bez píči. No vidím špatně, nebo ne, pojď sem. Hej, co to? Vidíš to světlo v tom? A jo? Vidíš to, kámo, nebo vidím špatně? Jo, vidím. Hej, říkej mi, že to je měsíc. Je? Kámo, mi říkej, že to je měsíc. Hovno, jo. Kámo, to je měsíc. Dobrý poděl. Kámo, to je měsíc. Dobrý poděl. Jak vylej zánečů. To je buzerant. Kámo, to jsem ještě neviděl, ale tady to. Tam do? Slušně řečeno nás pojebal měsíc. Já tomu kámo, ale no, jako nahraný celý. Já vím. Hustej. To je ten soumrak. Pič, ale viděl jsi to. Já to mám kámo nahraný, to se posledeš, hej. Tuhle barvu. To je ten soumrak, nebo si říkám, to si říká, astronomický soumrak, si tomu říkám.